ten balanc bude určitě lepší. Jsem nějaký neklidnej v hlavě, prostě. Nevím proč. Čus, tady Sámo, vítejte u dnešního videa. Dneska se koukneme spolu na to, jak zlepšit balanc. Balanc je na lyžích velice důležitý, protože díky správným balancu na těch lyžích vlastně budete schopný ty lyže líp ovládat, budete se na té sjezdovce víc cítit, nebude vám furt připadat, že jste si nejistý, že spadnete. Zkrátka dobrý balanc je taky základ správného lyžování. Alfou omegou správného balancu bude správný postoj na těch lyžích a primárně správné postavení těžiště. To je ta oblast tady okolo kyčlí, která vlastně, když bude blbě nakloněná nebo vykloněná nebo zakloněná, tak nám dělá tyhle ty záklony, pak nás to bere dozadu a tak dále. Takže hlavní bude správný postoj, to znamená nemít ruce někde vzadu nebo nějak rozházený vepředu. To těžiště, jak jsem říkal, je hodně zásadní. To pěkně dopředu, nebýt vzadu, protože pak pojedete na patkách, zkrátka těžiště dopředu, ruce a správný postoj. Jo? Pokud budeme mít správný postoj, ten balanc bude určitě lepší. Jak už jsem zmiňoval, tak je nutný mít správný postavení toho těžiště. To znamená, nemít ho vykloněný takhle někde z kopce, aby mi těžiště, ten zadek šlo z kopce, ale být zalomený. Jo, být zalomený, mít ten správný postoj a těžiště do kopce. Nebejt takhle jako vykloněný, protože pak vám ty lyže nebudou držet a budete padat. Tak, to je taková hlavní věc, jo, zalamovat se. Tím získáte lepší balanc, lepší kontrolu. Když už takhle jedeme ten smekaný oblouk, tak super cvičení ještě další na ten balanc je, že si rozepnete lyžáky a pojedeme smekaný oblouk a vždycky, když pojedu v tom traverzu, tak budu takhle poskakovat a budu se snažit držet ten postoj. Jo? To znamená, ne že pojedu a budu takhle tam skákat, ale jet takhle, zatočím si a teď se snažím pěkně skákat a snažím se držet ten správný postoj. Klidně, kdo to už bude zvládat, tak může zkusit, co to půjde. Tak, jo, nedělat tohle. Zkusit to klidně s rozepnutýma lyžákama, protože když ty lyžáky rozepnete, tak se budete muset držet vepředu, nebude vám to pomáhat. Dobře, tak to jsme měli cvičení, kde jsme zlepšovali balanc a snažili se u toho držet ten správný postoj. Ještě na tohle bych měl jedno cvičení a to je, že si zatočím a teď budu předsouvat a zasovat lyže. Musí se nám to trošku tady rozjet. Tak. Držíme ten postoj, zatáčku a teď budeme pěkně předsouvat, zasouvat. A snažit se udržet ten správný postoj. Jo, nedělat, že pojedete a budete dělat takhle, jak na běžkách, to ne, ale snažit se držet ten postoj. A u toho předsouvat, zasouvat pěkně tu lyži, jo? To jsme měli takový dvě základní cvičení, kde jsme vlastně v tom postoji správným a snažíme se u toho zlepšit ten balanc, dostaneme to takhle víc do nohou. Potom další důležitá věc, která vám pomůže v tom balancu, bude jízda po jedné lyži.
spíš pro začátečníky, po té spodní, pokračilí můžou zkusit i jako povnitřní. Určitě, když budete ovládat prostě jízdu na jedné lyži, tak ten balanc se vám o dost zlepší. Ukážem si, na co dávat pozor, jaký cvičení třeba dělat. Tak se na to koukneme na ty jedné lyži, které ty cvičení by nám mohly pomoct. Budeme zvedat jednu lyži a oblouk vždycky jeden po té mější. A zvedáme lyži, zvedáme patku a špičkou hladíme kopec. Jo, ta špička nám pomůže v tom, že hladí ten kopec, že nás to bude dostávat víc dopředu. Takhle, když to lidi zkoušej, tak někdy jedou takhle a to nám je k ničemu, jo. To my právě nechcem, takhle bychom na těch lyžích měli ten balans špatný. Budeme pěkně vepředu, držet ten postoj a zvedat u toho vždycky tu vnitřní lyži. Jak jsem říkal, můžete u toho mít klidně rozeplý ty lyžáky, abyste to zase víc kontrolovali. A pěkně tak lejet. Klidně k tomu přidat i směřování ramen z kopce. A snažit se bejt vepředu, jo? Nejezdit takhle. To jsme měli po spodní. Teď, kdo už by tohle to zvládal a chtěl se zdokonalovat, tak to můžeme zkusit. Teďka jsme teda jeli, že jsme jeli vždycky po spodní lyži. Teď, kdo bude umět, může to zkusit jet jenom takhle po jedný. Snažit se u toho držet pěkně ten postoj. Ta vnitřní strana je logicky trošku těžší. Můžeme vystřídat nohy. Tak. Jo, jedna vám asi půjde líp, podle toho, jestli jste levák nebo pravák. Ale stačí takhle jenom pěkně pomalinku to zkoušet. Pak, když už si budete jistý, tak to můžete zkoušet po hranách. Klidně tu nohu zvednout celou. Tak a jsme u konce videa, tohle byly nějaký základní tipy na to, jak zlepšit ten balanc na lyžích. Jak jsem říkal, primární bude ten postoj a ovládání ty vnější lyže. Když už se na tom budete cítit líp, můžete klidně zkusit to jet celý na té jedné lyži, i tu zatáčku na tu stranu, kde bude vlastně ta vnitřní. Kdyby vás tohle téma zajímalo víc dohloubky, tak určitě čekněte náš Patreon, protože tam to probíráme taky. Teď už mi zbývá se s vámi jenom rozloučit, takže lajkujte, dobírejte, sdílejte a čus!